rada Libereckého kraje včera schválila investiční dotace ve výši 1 milion korun spolku Slunce všem z Turnova, které má v plánu vybudovat centrum denních služeb pro osoby s mentálním postižením a autismem. Už v minulém volebním období tento spolek dostal investiční dotaci ve výši 3,5 milionu korun s tím, že v rámci projektové přípravy přišli na to, že jim ty peníze na stavbu toho pobytového centra nebudou stačit a požádali si o další milion korun. My jsme rozhodli o poskytnutí vlastně navýšení toho příspěvku, především z toho důvodu, že v Libereckém kraji se jedná o ojedinělého poskytovatele těchto služeb. Myslím si, že obecně problematika autistických dětí a péče o ně je mimořádně neřešena i v rámci státu a mělo by tam vzniknout vlastně 12 míst už pro dospělé osoby, které by měly rodičům a těm lidem, kteří o ně pečují, si umožnit ten denní běžný režim fungování, to znamená chození do práce a zajišťování dalších věcí. Tak je předpoklad, že by to měli realizovat do konce letošního roku, ale tady myslím si, že kontaktní osoba tohoto spolku je paní Charusková z Turnova, tak když budete chtít nějaké věci o provozování a dalších věcech, tak tady se doporučuji obrátit na ně.